Ahoj, Ahoj, ahoj. ahoj. Dneska vás vítáme u dalšího videa. Dneska máme co? Ochutnávky. Ochutnávky, jo, budeme mít samý dobroty zase, ale jenom trošku ochutnám, aby nám to nebylo špatně. A řekneme vám aspoň, co je dobrý a co ne, třeba co nám chutná teda. Tak co jste vybrali, co se vám tady nejvíc líbí? Natálce bombonky, jojový a olíčkové karamelky. Tak jo, Natálko, tak začni. Ty máš, co to máš? Zajíčky. Máš to zajíčky. Rozvali? Jojový zajíčky. A Natálko, počkej, tady více. Šipka. Tak, a my si dáme. Ty jo, ty jsou krásný. Já ty jo, dáš si? Růžovýho. A růžovýho. A ty budou dobrý, ale. Mhm. Jsou měkký. Jo. Ty jsou dobrý. Mňam. Bych snědla všechny normálně. Já ne. Ne, já jo. Ty jsou. Ten jsem měla. To ten bílej. Tady. A nám zase ten růžovej. Tě ukáže bílej. Krásný. Aha. Ten bílej. To od značky Katiec. A jsou pak dobrý. Tohle to všechno je kupovaný v Německu. A. Tak budeme jít dál. Dobrý. Tak tyhle bobonky. Doporučujeme. Ty dva. Máme ty dva. Jde Olíček na řadu, ty jsi byla teď. Chvilku počkej. Teď otevře Olíček, koukej se na ně. A tam jich je ale šíleně moc. Kolik to je? 750 gramů, je to od značky Storz, ta má výborný bombonky. Jsou to karamelový s mlékem, píšou. Vynikající lidi. Jo. Cítí tam karamel hrozně. A mlíčný, ne, že jo, z mlíka. Jo. Okay. Mlíčný karamel. Ty jsou. Výborný. Další kvalitní. Jsou to kvalitní a dobrý sladkosti. Mami. Taky výborný. A to z Německa. Mami. Ani nemůžu mluvit. Ty můžeš mluvit? Natálka může mluvit. Natálko, co nám povíš? Ty to chceš rozdělat? A ukaž, co máš. Ukaž to. Já vždycky tak. Máme vulkány. Máme sopky od Hariba. Já vždycky tak mluvím, že se to strčím na stranu. Aha. Tak rozdělávej. Tyjo, Natálce, se to povedlo. Když nám to tam padá. Já to zkusím s tím bombónem, já furt mluvíkám. To teda nevím, jestli se ti povede. Dáš mi jeden? Na ochutnání. Teď to bude takový zvláštní, protože tady ty bombónky byly mléčný, fakt hodně sladoučký. Vevnitř je nějaká šťávička. Tři taková šťávička. Jojový, už mi spadlo. Ale aspoň, že máme umytej stůl. Cítím tam jahodu. Ty už jsi to dal? Takovou kyselou jahodu. To si mám říct předtím. Já jsem to rozkousla, je tam kyselá. Kyselá šťávička. Ale jinak jsou dobrý. Ten jsou kyselý. A potom sladkým jsou opravdu hodně kyselý. Že jo? Jsou kyselý. A ty to máš s tím druhým bombonem. Tak ty máš taky sladký, ne? Víc než já. Tak ty jsou teda výborný taky. A Ela. Mami, to mám v hlavě. Ukazujou. Sopka. Natálka chce jít na další. Tak je to rozbalí. Natálka si to rozbalí, Olíčku, počkej. No. Má zase vědavá. Tady. Nechý. My sníme bombony a my si rozbalíme se tím sušenky. Máme Elzu. Anna a Elza. Školní sušenky napsáno. Tak to vypadá, už jsme to rozprali. A budou tam Olaf, ano.
Sušenka. Tak to by si mohla dát Natálka. Moje Natálka má ráda sušenky. A dokonce tam má i Elzu. Nebo je to Anna? To já teď nepoznám, která je která. Hm? Asi Elza, viď? Vždycky. A Olíček tam má co? Olafa. Olafa. A jo, taky to podle obrázku? Máš ho na obrázku? Jo, takže to, co máte na obrázku, budete já mít tam. Aha, já si dám od tebe. Máme na. Mhm. Další. To je normální sušenka, Natálko. Natálka se všeho bojí, ta má ráda jen čokoládu. A jim to si nedáš? Mm-mm. A tady tyhle jo? A je sušenka s čokoládou, to už nám někdy spadá, Natálka. Mm. Je to dobrý. Tam mají psáno školní sušenka, tak je to školní sušenka. A je dobrá. Teďka vybírám já. Tak co to máš, kokosky? Já vybírám, máme. Tak ji teď ještě necháme jednou a pak bude Olíček na řadu. Dvakrát. Teď zkusíme Natálku, jestli se probojuje. Zkus. Nejde, nejde, nejde. Mm-mm. Tak to udělám já. Tak ji dáme nůžky. Na. Nůžtičkama umíš všechno, viď? Ale něco nestříhne. Nestříhne se Natálka. Natálka umí krásně stříhat. Podívej, jak to krásně ustříhla. Perfektní. Tak, a tam máme co? Kokosový písmenko. Tak, co máš za písmenko? Tvrdý I. Tvrdý I. A jo? Ty máš asi N, protože je také šikmo. Jo, no jako Natálka. Ty jsi vybrala svoje písmenko. Není H. Kdyby bylo H, tak je takhle daný rovně. Ale my ho máme šikmo, takže Natálka má N. Natálko, spapej se. No je takhle. Ty nechceš dno. Tak je všechno dolů. Mm-mm. Je takhle, takhle a takhle. A co to je tohle? Něco urovený. Co to mělo být? To je něco ulomenýho, Natálko. Ale vypadá to takhle jako C. To jsou takový keksíky. Výborný. Takový piškoty s kokosem. Tak asi teďka vybírám asi tohle. A nejsou moc sladký, jsou Ejdi. Dobrý. To se asi vybírám. No jo, Olíček se těší na tady tohle. Ejdi, musíme udělat speciálně takhle? Tam jsou ty nůžky. Ne, tady, hele. Tam ti to ukazujou, šipečku. Ale já nechci tam, já si vám tam bílej radši. Mhm, co to je? Marshmallow. No, oni tam píšou teda šamalou. Kokos. Zase kokos. Tak zkusíme. Mhm. Mm. Marshmallow s kokosem. Jako dobrý. Je to dobrý? Je všude ten kokos, veď? Já se nejvíc zatím chutná tohle. Mhm. Já se jestli mi bude asi nejvíc chutná. Tohle možná, nebo tohle, anebo tohle. Mm. Ale my moc do sebe nejde, ten kokos s tím marshmallownem. Nejde to k sobě, vůbec to nejde k sobě. Ten kokos zůstane v puse, marshmallown už je spapanej. A kokos musíte furt žvíkat. Tohle to není až tak dobrý. Jako dobrý, ale nám to nechutná, veď? Tak třeba. Natálko, chceš vybrat čoko? Máme čokoládu. A jak se nám jmenuje ta čokoláda? Nevíme, protože Natálka nebude mi ukáže lidi. Bambína! Bambína! Lidě, a teďka na nebi vidím 4 letadlo. I motory. Aha, má 4 motory. Letadlo. Jú, to vypadá pěkně. Kouka můžu... A v Itálii se říká dětem bambino, ne? Bambino. Vám říkali bambino. Nebyla jedna uklízečka. Bambína. Bambíno. Byla jedna uklízečka, která měla ráda děti. Mhm. Bambíno. Tak jaká je? Výborná. Jo. Co tam má? A tě to ochutnám? Co to je? Oříšek a karamel a mlíko. Mhm. Jako dobrý.
A táka se tady stříhá olo něco. Hry a ten alba. Na takovouhle čokoládu nejsme zvyklí. Moc ne. Já mám... Ale je dobrá. Kdy to byla vanilková, tak to skoro s ním celou. Bílá čokoláda, vej, tu nemáme. Tak jo, jdeme dál, co tu máme? Ano, tohle, tohle. Kuličky! No, to je jo, dobrý. Tak jsem asi jenom jedno. Takovýhle kuličky. Máme, tak počkej. Tam jich je. Ty jsou z oříšku. Oříškový krém. A oříšky ještě na tom. Výborný. Co to bylo, Líčko? Výborný. Výborný, tohle to je super. Ňam. Ňam, ňam, ňam. Tak Lidi, jo. Tata, já jsem si dávala do pusy, ale tak jsem tam dala další. Máme tady strašný bordel, jsme to někam strašnej. Vítá to, ví. Ne, dneska není vítr, dneska ví. Nám tady nevítá. Ne. Ví. Ti to lítá za tebe. Tak jo, co nám tu ještě zbylo? Už jsme dost přeslazený. Tak co je tohleto? A tohle tohle. A necháme to velký naposled. Ovocný karamelky. Tohle. Jde, tohle je pěkný. Takhle zbalíme oboje dvě. Tak pojďte naraz. Tak možná srapálku, já nevím, kde si to jde do toho. Ty malinký bombonek, lidi. Fakt malý bombonek. Někde z vrchu, tady vzadu. Já nevím, co to je, ale... Tady to je. Vypadá to jako žvíka. To je taky z Německa, takže dám to tady. Zase píšou německy. Otevřít tady. Aha, to mají tak hezky vymyšlený. To my tady nemáme. Ty jo, podívej se na táku, chceš prince? Tam je princ na tom, podívej. Tam je princ? Znáte to někdo? Já už jsem ji měla v dětství. A už jsem ji jinak od té doby neměla, takže to už jsem fakt dlouho neměla. Taky 10 let? 20? 20? No, to radši nebudem říkat, kolik let. Nevím. Dobrý. Ty by ti chutnali? Takový podobný kostel. To tohle. Tam máš, máme to ovoce, co tam máš? Jo. Já jsem si vybral špatný, já jsem tam měl tohle. Ty už jsi dal. Jo, tohle jsem tam. Jo, ty jsi tam měl grapefruit. Grapefruit. A trochu to pálilo do krku. Ukáž, ne, počkej to, já se doplň. Marakuja, to miluju. Marakuju, já si dám marakuju, to miluju, mňam. Tak, skvělé. To jsou ovocní karamelky. A jak to je nějaký úka? Tak jako... Jo to. Dobrá marakuja? A jak vypadá marakuja? Ale já jsem tady viděl jabko. Mám jablíčko. Ne, já to čulíka bavím. Nejsou špatný, ale... Až tolik mi nechutnají teda. Teď, kdy tady byla čokoládová sušenka, tak na to ham. No ale tohle je taky. Jenže to ne. Je... Lidi, jenom z čokolády, nic jiného, jenom jo, čokoláda. Celá čokoláda. Já. To jo, Natálko, co ty tady děláš? Ty si tady stříháš? Ty nebudeš s náma ochutnávat? Ty nechceš nic dobrýho? Ne. Tak jo, takže teď řekneme, co nám nejvíc chutnalo. A já vám řeknu, že mě nejvíc chutnalo tady tyhle ty jojový bombonky myšky. Zajíčky, ty byly nejlepší. Byly tak akorát sladoučky, nebyly kyselý, byly výborný. Olíčku, co tobě? Tohle víc než tyhle bombony. Nekecaj. A to je tohle první, tohle druhý. No to si myslím, protože tyhle bombony jsou fakt výborný. Jsou tak gigantický. To dáme celý rodině, protože to my nesníme. Tak jo, máme konec. Zase někdy jindy připravíme něco. Tak ahoj. Ahoj. Ahoj.